Sestava, která společně beze změn bojuje na Counter-Strikeovém poli již přes půl roku, si připsala prvenství na posledním eventu v sérii Road to Mature. Podaří se jim Zlatostyp Sport s jezvou online obhájit? Se svým Sokem v posledním střetnutí remízovat? Dnes ale hráči Dynamo Eklot vědí, že na remízy se u nás nehraje.